Jo, liry normálně a harfy, jo, tu strunné hudební nástroje. Objevily velmi pomalu postupně v prastarých národech, které měly luky. Jo. Vždycky, když vystřelili, vypustili se tětivu, tak to dělo. Ping, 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 brnkalo to, bzučilo to, svištilo to, švirovalo to takové jako a některým těm lučišníkům se to zalíbilo. Ten tón jim byl příjemný. Tak s tím seděli potom a brnkali si na to. A zjistili potom třeba, že hele, ten tvůj luk je takový nějaký jiný, je větší a má jiný tón, když se tam na to brnkne. No a potom už potom byla jenom otázka chytrosti, než přišel na to, že můžou napnout ty struny na kus dřeva, na nějakou větev, že jo, nejdřív a potom na nějaký opracovaný kus dřeva, tak aby mezi těma strunama byly určitý vzdálenosti, určitý dělky a tak dále. A už to jelo. Pak už se hledalo jenom nějaký takový ty úhle, že jo? Jak na to brnkat, aby byly velmi je možný, že jo, tak buď se to dělal na tu liru, že jo, tam byly ty různý délky, že jo, oběma rukama se hrálo ze dvou stran, že jo, buď tam strun tam bylo hodně, že jo, protože se nemohli dělat ty akordy, že jo. Nebo se to právě udělalo později na ty kytary, kdy krk je normálně tenkej, aby se dalo obejmout dlaní a prsty, aby mohly stlačovat ty struny, že a měnit tedy jejich délku a tím i jejich vibraci. A druhá ruka, že drží to rezonanční břicha kytary a brnká. No a pak už to šlo dál taky, že jo. Přišlo se na to, že se to musí dát jako do veliký ta lira, že se může jako, nebo ta harfa, že se může položit horizontálně, jo. Udělat z toho klavír, jakoby, nebo piano, že piano nic jiného, ale klavír, jo, že to prostě se ťukat bude na ty struny jako přes klávesnice. A budou mít zase celou klaviaturu, že jo. Já nevím, kolik to je do těch klávesnic. Několik těch stupňů za sebou tam. A na každou to jako se může ťuknout. A pak máte 10 prstů, můžete hrát na jednou. Jiní zase přišli na to, že když na to takhle brnkali, jo. Tak ten moment toho brnknutí chtěli prodloužit, aby ten tón byl jakoby dlouhej, jakoby trvalej. To nejde, to musí tak být rychle. Nebo zjistili nějak, že ta přesto můžou táhnout nějakou jinou strunu, jo, a že to teda potom navzájem se rozechví a vibruje to dlouhodobě. A vznikl šmitec a všechny ty housle a víly a basy a čela, jo.
Různých kvalit, různých velikostí těch rezonačních těles. Různých poloh. Jak se potom bude tahat ten smyčac, smyčmitac, smyčmitac. Jako obvykle, začalo se to strašně specializovat, komplikovat a ty tóny se začaly prostě zaznamenávat do nějaký stupnice, že jo? Nebo do nějakého optického obrazu, který připomínal tu ten soubor těch strun, že jo? Vedle sebe struny se to položí do horizontály a už máte tedy jaksi partituru, že jo? A to se zkomplikovalo řádně jako jako všechno. A už dávno byl zapomenut ten první náhodný brnkálek, který si brnkal na strunu svého, na tyčivu svého louku, že jo? Někde v lese, že jo? Mu, nebo na louce, když ležel a bylo mu to příjemný. To ten prožitek vybrat se strun, jo. Ve sluchovém orgánu, anebo jako někde jinde v těle, kde to vibruje ještě jako potom. Postupně ustupoval dozadu. Před tou rozpracovanou technologií úderu, že jo, a kombinací těch tónů, které pořád ještě jako byly slyšet, jo, ale už se to spíš jako obracelo do té harmonie, harmonie těch stupnic a kombinací, že mezi sebou, aby ty struny dobře zněly a potom i ty další instrumenty, když se dá vznikají ty větší kvarteta a orchestry, že jo. Až nakonec je tam takový ten nadřený virtuos, dneska, že jo, placený dobře v nějakým státním symfoniáku nebo soukromém a sedí jako oblečený, ne? Správně, jak má být a rovně a jako natrní a kouká na ty svoje noty a obrací je a čeká napětě, kdy si zase bude muset, jo, bude moct brnknout, jo. Nebo zatáhnout ten šmicet před strunou. Takže vidíte postupný jakoby pohlcení ty první duševní tělesní jakoby slasti, jo. Vybrat se bez nějakého účelu, jo. Bez působení na venek, jo. V těle a v duši tedy brnkajícího, jo. To ustupuje do té před tou rozpracovanou často tedy i matematicko-racionální složitostí sladění mnoha a mnoha brnknutí do orchestrálního provedení. La, no dokonce až potom ty varhany, že jo, taky. To je jiný druh vibrace, tam se nebrnká na struny, jako u klavíru, nebo se tam žene rovno stlačený vzduch přes pedály do trubic, to jsou píščely, jakoby.
Má to samozřejmě takové vibraci, že jo, dovedeme si představit, že jo, varhaníka, který tam prostě improvizuje na to a duní prostě celá ta místnost, jako kostel, jako gotický kostel někdy, když to dobře vyšlo, tak to tam dunělo, prostě úplně vibrovaly lebky, jo, a kosti a těch posluchačů. No prosím, no. A potom přišli rockoví muzikanti, kteří začali zase trošku jako uvolňovat ten tu strukturu, jo, a ten pořádek toho, jak se má, a když se má brnkat, začali se prostě svít, jak se říká, s e-kytarou, jo, s elektrickou kytarou, jako Jimi Hendrix, jo, a začali ji potom prostě brousit o pódium a v těch dionysovských extazích, který původně byly opravdu jako spontánní, jo. Když pocítili, že ta jejich niternost je tak rozervaná a tak jako nabušená, a že ani když to tam prostě normálně přetrhají ty struny v nejsložitějších prostě normálně kvílivých jakoby akordech, jo, že to prostě nestačí vyjádřit tu touhu po explozi, což my správně hodnotíme jako odmrštění ega, odmrštění té struktury, jo, v těch dionýzích, v těch prastarých kultech extatického tance a pištění prostě na ty freakské píštěly dvojité, jo, pln a bušení prostě na ty plechové různé rubínky, co měli tam, jo. A popíjení normálně vína, jo, třeba i s přísadou nějakých rostlinných halucinogenů, jo. Ty bachnatky, anebo ten doprovod toho Dionysova průvodu prostě taky prostě zešíleli v podstatě ve smyslu odvrhávali to svoje ego a prostě svíjeli se a skákali a vrhali se, já nevím, třeba i do propasti, když nebo do moře, nebo já nevím, co to bylo. Někteří se dokonce i jako, jak se říká, předepoškozovali, jo, zraňovali, protože všechno to bylo výrazem toho, že ta hranice ega je prostě člověku nepříjemná v tom různých epochách jeho vývoje, to nabíjelo různých forem prostě toho třesení se, skákání, poskakování, opíjení se, jako braní drog a až u těch Jimi Hendrixů a takových lidí to vedlo k tomu, že dokonce ten instrument, který jim sloužil uvolnění, jo, a k řádění, taky e-kytara, taky o tom rozsekali, jo, to je výště. To jsou mějte s tím údením přednesem v době osvícení, v době racionalismu, kdy ty pánové prostě přesně oblečení do těch složitých dvorních jakoby úborů, jo, ještě u krku měli správně nějaký poskládaný kus látky tak, aby jako byli zcela prostě korektně zahaleni, aby nebylo vidět, že teda mají jakoby takové jiné orgány, jako než ty prsty a ty soustředěný výraz ve tváři a ty hudební instrumenty. Jo. A všechno to bylo jako prostě ritualizované. Podobně, ale se zcela jiným účelem, že jo, to měli třeba v zenu, že jo, nebo ty čínští a japonští mistři meditativní hudby na jejich strunné nástroje, že jo, které většinou měli
jen několik strun, jo. A oni jakoby meditativním způsobem. Většinou venku v nějaké zahradě, jo. Prostě nechali ten tón působit, jo, na to nitro svoje. A tam se domnívám, že se přibližuji i já tím, že prostě jsem posunul tu vibrační hru, vibraci na to moje bardění, jak tomu říkáme, rozpouštění ega. Rovnou, to znamená konsekventně kytara přiložená na kořen nosu krkem, jo. Vleže na bardově divanu, jo. Kytara jako vedle těla. Hraju teda levou rukou, jo. Krk kytary probíhá podél trupu a zakončení toho krku je položený na kořen nosu. Struny samozřejmě k nebi, jo, nebo ke stropu. A rozhodující je prožitek té vibrace, jo. V nosních dutinách a v tom případě i potom se postupuje dál k nervovým buňkám předního loku mozkového. V očních bůvách taky, jo. Očních jamkách. A směrodatný nebo tím impulzem k tomu je haptická prostě slast způsobená vibrací lebky a kostí a těch měkkých tkání, že jo, tam rád způsobuje opravdu slastný pocit rozpuštění teda všech problémů a všech slov a otázek, všeho napětí. No, ještě je to logický, protože ten nosič, jo, člověčího jakoby já, toho ega, je patrně ten přední lalok mozkový, tam sídlí tedy ten materiální prostě korelát prožívaného, fenomenálně prožívaného obsahu jako já, ego. Proto nabývá taky ta melodie rozverného onomatopoetického dětského kvílivého šipí, pískavého řádivého cvrnkavého modu neboli způsobu, když se to ego rozpouští po těch původních pomalých a relativně jakoby hlubokých, relativně jakoby takových překvapivě vážných, jako bylo říct, takových jakoby existenciálně otřesných zážitcích toho prvního rozpuštění, kdy ten tón je hluboký. Jo. Ta slast má příchuť
vznešenosti a tajemné, jo? Protože vstupujeme prakticky do těch zahrad. A bez ega, čili do těch tajemných zahrad bytí, jak by řekl, na ty světliny bytí, jak by řekl Heidegger, já říkám na ty do těch tůní, jasných tůní, zrcadlení, zrcadlo duš začíná věrně zrcadlit okolní dění a niterní dění v našem těle. Zajímavý je někdy, jakože často, že? Čím jemnější ten tón v této fázi, je to homeopatický, jakože. Čím jemnější a jak se vytiší, no, ten tón a čím jako přesně nebo jakoby harmonicky navazující na předcházející to. Tím jakoby hlubší a tajemnější je ta niterně prožívaná vibrace tkání. Jo. A jak se to rozpustí, jo, jak teda ten to ego se rozpustí, tak tak se ohlásí okamžitě taková ta rozvernost na dětství. Dobře, se chceme jako osvobodit od toho vážného existenciálního prožitku toho, že jsme byli opět zase s odřenýma ušima, jsme se dostali do té zahrady dětství, z toho existenciálního průseru normálně dospělého všedního dne, jo. Když to všední den je samozřejmě pod tlakem normálně organizovaného super šílenství mnohého super ega dnes, jo, což všechny instituce naplněný psychopaty prostě. Ničí život kolem sebe na plný obrátky. Vždycky jsme jako unešení tím, jak málo je potřeba, jo, k tomu osvobození. Dětská melodie. Divan, matrace, jo, kytara, ta moje dokonce jako už je přes 20 let stará a má jenom 4 struny. Tu hlubokou a 3 ty vysoký. A co potřebujeme hlavně je čas, že jo. Svobodu. Aby jsme mohli nechat růst rostlinu, že jo. Naší duše. Pasivně se podáváme těm různým jejich, jo, růstovým impulzům, jak se kroutí ty stonky a ty listy se otevírají, ty květy, vůně, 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 vůně
Kompozice je taková, že prostě tenicky se přirozeně se rozvine nový lístek, čili objeví se nám nová melodie. Tak ji opakujeme, že jo? Několikrát a až se prostě dorozvine do svý právě jaksi nejpřímější kvality a rytmu barvy a potom teda končí, že jo? Nastává jako uvolnění nebo zastavení těch růstových sil a pokračuje prostě v sobě ta melodie, jako by dochází spíš k prohloubení toho, co vyrostlo, jo. To ten náš duševní stav. Je tou rostlinou, že jo, to naše dynamické duševní prožívání, neříkejme stav, no. Dynamické duševní prožívání hudby nyní nabírá prostě jakoby rozšiřuje se do hloubky, jo. A čeká, až z něho zase vyklíčí nový list, nebo se ten stonek znovu rozjede. Prostě impro, jo, totální impro, protože vůbec nám nezáleží na posluchačích, že jo, nikdo tady není, že jo, jsme tady sami na matraci. A ten vnitrný prožitek autentického uvolnění, osmuzení, radosti, obnovení dětství, sil těla, jo, a průzračnosti duše je tak opojný. Jindy musíme, nebo když jsme epochy, když jsme chodili třeba hned ráno do studený sprchy a jogovat, jo, a padadá, to taky jako jiný způsob, jo. Ale všechno, co se stane jako nezbytným, na tom jsme závislí, že jo, takže teď se toto proměňujeme, máme různý ty způsoby, a je rozpouštění ega, jo. Když je v té hudební, ta hudební improvizace je opravdu spíš rozpouštění, protože ta vibrace jako uvolňuje. Zatím to sportovní katáče, ledovky, sprchy, běhy, skoky do vody, jo. Je spíš jakoby taková ta roztříšťující, protože to ego je jednak současně to impulzující sílou, která nás donutí vstát a to všechno udělat a potom se sama jakoby přetrumfne, jo. Že se dostane na hranici toho svýho vypětí. A samozřejmě přispívají k tomu ty šoky ledové vody, jo. To je tak masivní šok pro celou plochu těla, jo, že normálně ego je v hard disku, prostě mozku je vymazaný tím masivním výjemem, jo, chladu.
Ale když na tom budeme příliš závislí, tak staneme se takovýma bužírkama, jak bych řekl, takovýma... Znáte ty starý sportovce, nebo starší, kteří jsou jako prostě vlastně vyšisovaný takový, jako jo. A když to nemůžou, tak jsou prostě vypnutý, nebo jsou jako naštvaný. Takže prožíváme, když hrálíme tu harmonii, tak jako jedeme takový epochy, jo, i během toho třeba týdne nebo během měsíce zjišťujeme, jak je to třeba zpětně, jako si všimáme, jak je to v závislosti s fází měsíce. Jo. Já osobně tedy kolem toho úplňku řádím na plný pecky, jo. To si ještě často dovedu vybavit i ty obrazy, když je úplně aktivé. A já s Uriášem a Blacksabbathama buším tyho do tenisový zdi. Se úplně dočí dobře vidět. Jo. A potom je ideální, když se zatáhne několik dní po tom úplňku, prší a já můžu zůstat na loži, aniž by mě prostě jako volalo to slunce, že musím jít ven. Jo. A pak nastává ta fáze toho rozpouštění pomocí strunných vibrací. OK, to je metodická poznámka k tomu. Jo, a další potom metodická poznámka je teda přirozeným způsobem po nějaké chvíli, kolik je to? Teď máme půl hodiny, jo. Dochází tedy k tomu, že tělo samo se ohlásí a vyžaduje změnu pozice, že jo. Dámy a pánové, změna pozice, jo. To znamená, kytara se otočí, otlačený, že jo, tu nosní přepážku tam, a položí se kytara vyloženě celým tím břichem na čelo. A na hrudník, že jo, a krk směřuje dolů ke stehnům, jo. Podložíme si vždycky lokty, to už v té první fázi jsem měl levej loket podložený. Teď mám i pravý loket podložený a mám tedy možnost brnkat oběma prstama, tedy prsty na obou rukou. Jo. To je nějaký virtuos, může to přirovnat potom, že tomu, tomu klavíru nebo k tomu cymbálu. Nebo nakonec i k té harfě, která taky je ze dvou stran, že jo, to brnkání. Teď brnkám pravou a levou přidávám takovej ten akordový jakoby dvojúder, jo. Vibrace. Se mění samozřejmě, silně se objevuje prožitek vibrace na hrudníku. A ten vibrace na čele a pod čelem se mění tím, že se rozšiřuje, že jo? Ta plocha, že jo? A jelikož už jsme víceméně měli to ego rozpuštění, tak teď nad tím máme, začínáme ty archetypální cesty, jo, jak já říkám. Začíná naše ego se podávat těm podvědomým hlubokým impulzům našeho charakteru, jo. Vydáváme se na různé té iniciační cesty, do Hero's Journey, jo. Iniciační cesty.
no, da, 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 da. A vyprávíme kolikrát. Vidíme tedy a proto vyprávíme celé mýtické příběhy. O nich jako svědčí ty moje nesčetné tady jaksi příspěvky. A metoda zůstává stejná, la prima, to znamená jsme sami překvapeni nad nějakou kombinací tónů, většinou jich je tak 4, 5 až 7. Ty opakujeme, variujeme, až se prakticky vyčerpá a naplní ten niterný prožitek citový a tělesný, že jo, vibrace tělesná, to je počitek. A prožitek citový, duševní je, jsou v korelaci. Jo. A ty jejich kvality jsou, že jo, různé, že jo, hrdinství, tajemství, dětství. Volání tajemných dálek. Podle toho, jakou máme archetypálně jaksi zkomponovanou duši a tělo. Jo. Je docela možný někdy, že i se napojujeme na, jak by tomu řekl, archetypální emotivní agregáty. Jo. Akáše, jo. To znamená duševní sféra toho našeho životního prostoru, jo, ta krajiny, v které žijeme, jo, nebo i v minulosti tam se událo spoustu dějů. A žilo tam spoustu mudrců a tajemných poutníků a tady jako já žiju na břehu Rýna, že jo, teďko v městě Kostnici, kde Jan Hus a různé ty baradala historické události dramatické, jo, různé bálky a setkání různých armád, panovníci, že jo, Napoleon tady nedal. Friedrich Barbarossa, jo, velký. Friedrich II. Barbarossa. A různý jiný, to mi je jedno celkem jako. A nebo dokonce i jako ty archetypální, prostě morfogenický pole, řekněme tomu, živlu, jo, to je to obrovský jezero, jo. Tohle jsem toho tolik prožil, jo. Bojovného plavčování a veslování a plachtění, surfování a potom ty tenisový hřiště, jo, a lesy, který jsem běhal na plný pecky, jo. Potom ty vzdálený, nedaleko ležící obrovský, jo, masivy těch alpských velikánů. A samozřejmě ty úplňky a ty hvězdy nad náma, lalala, slunce. S tím se všem můžeme spojit, jo, když se nám od klopí ta uzávěrka naší duše, našeho charakteru, kterou tvoří co? No samozřejmě to ego. A to super ego, jo. Ego jako vlastní naše obavy, nebo představit o tom, jak bychom měli být, jo, a to už přechází v to super ego. To, co nám předpisují instituce, rodina, škola, stát, zaměstnání, to je všechno rozpuštění. Proto vám doporučuji, kluci a holky, i když jste vyčerpaní z nějakého
soustředěného projektu minulého dne. Dejte se na tu cestu. Vyjeďte nezávazně jen tak. Uvidíte, co z toho bude. Jo, i tady máme několik variant, po nějaký době můžeme tu kytaru položit zase jinak, jo, protože po každé změna že zdroje vibrací, prostě jeho dotyku na čele způsobuje změnu duševních prožitků. Kytara teď leží opět na kořenu nosu, jenže podélně na celé jaksi kontuře nosu, a to tím, že jsem levou nohu nadzvedl a položil koleno prostě na pravé koleno, ne, lítko na pravé koleno, mám nohu přes nohu, jo, a krk kytary leží tady na holení kosti, jo, čili je mírně zdvihnutý. Levá ruka teďkon přizužuje kytaru tím, že ji svírá mezi prsty, jo, tu palec dole a prsty nahoře ostatní, ze strany takhle. A pravá dlaň spočívá zápěstím na okraji, že jo, na horním okraji toho rezonančního tělesa kytary, na toho břicha. A tím právě přesně jsou prsty nad strunami, jo. Můžeme teda hrát jenom jednou rukou, jo, pravou, ale stačí to. Opět sklouzáváme do toho jakoby zenovýho, pomalýho a jemnýho noření se, když to řádění, jo, ten řádící archetyp dítěte třeba, jo, nebo bojovníka, když se vyčerpal, jo, hledáme zase to tajemství mágů. A nebo jezerní hlubin, lesních mechových koberců. Na poslech to země není pro někoho jiného nic moc, jo? Co tam sedí nějaký dědek, tam brnká třeba na posteli, že jo? Nevypráví ani souvislý příběhy a není to, nerýmuje se to a není to prostě, nejsou tam akordy, co ta, nemáme na to čas, jo, řeknou všichni, jo? Ale to je jedno, jo? Protože vlastně v podstatě mají pravdu v tom smyslu, že tady jde o niterný prožitek, jo. Každý to musí prožívat sám svoje vlastní a vybrat se. Tady nejde konzumovat cizí, já to tady uvádím jako, jako filozof, jo, jako popis metody, jako zamyšlení nad tím, jak lidstvo ztratilo vlastně tu autentičnost, jo, tu vlastní cestu. A každý prostě hledá, jak posedlej v internetu nebo na smartphoneu, nějakou hudbu, jo, nebo nějaký sci-fi, nebo nějaký komentáře, jo. A je to ale prostě cizí, jo. Nevychází to z vlastního pramene, jo. A ten vlastní pramen může být, jo, prázdný nebo poloprázdný. Když se k němu poprvé přiblížíme, jo? Protože jsme většinou naplněni cizím. Jo? A to cizí je často zcela komerční, to znamená ti
producenti, že jo, předváděči, herci, hudebníci, řečníci, jsou profici a proto se soustředí spíš na techniku, na to vnější, měřitelné, než na to, co prožívají, jo. Prostě musí odvádět práci, že jo, pravidelně. A tím právě se to stane sice technicky perfektním, ale niterně prázdným. Ti, kteří z nich, ty hudebníci a básníci a řečníci, si dokáží zachovat autentičnost projevu, jo. Dlouhodobě, tak před těmi, jak smekáme svůj mušketýrský klobouk. Ale přesto je to jejich, jo. A často jsou v nebezpečí, že ne, nepokračují dál na té své tajemné plavbě za probuzením svých vlastních neznámých hluben. Jo. Protože úspěšně jaksi jedou ten archetyp jako romantický zpěvák a nebo progresivní buřič, rockový mystik. Nedělní svíčková, knedlíková pohoda. Jo, a tak dále, jo, to, co ty kultury vyžadujou. Ty nakladatelství. Nemějte strach, že to je nějaký jako na cvokárnu, jo. Když to přijde na vás, tak je to, přijde to z nutnosti, jo. Že nejste spokojeni s tím, co jste dosud konzumovali, jo. I když to bylo třeba opravdu krásný, když máte uložený ty svoje, jo, vlastně Zeppeliny a co já vím, Pink Floydy na hardisku, když to posloucháte, tak se vám to líbí, ale cítíte, není to moje, je to, ta epocha skončila. Se musím vykašlat i na to, že jsem chtěl vám přednášet jako o tom smyslu této techniky La Prima. Podstatné už je řečeno. Teď ještě projedeme jenom ty další polohy. Další poloha je opět změna, že jo? Kytara sklouzne dolů pod bradu a zasune se jakoby pod bradu, takže tím svým dolním koncem prostě vyplňuje celá tu oblast krk, že jo? Klíční kosti, dolní čelist, jo? Obrnkání pokračuje. Thank you.
další poloha, kytara se styčí, položím ji přímo na hrudní kost, jo, a dlaně spočívají vedle krku a tlačí vlastně samotíží, jo, sa gravitací, že tím, že se vlastně toho držíme sami, tlačí dolů, tudu, na hrudník a brnká se buď dvěma palcema, že jo, tudu. Nebo jedna ruka drží a druhá se pohybuje po těle kytary nahoru a dolů, že jo, potom to. A je teda stabilně jenom tím palcem a druhá tím posunováním. A jako obvykle, co je rozhodující, je ta vibrace hrudní kosti a srdce, že jo, od těch vnitřních orgánů. Další poloha totéž o něco níž, čili pod žebry, že jo, tam, kde je to Včko mezi žebrama a břicho. Do těch kolmý pohy nesvědčení starý kytaře dostane nějaký takový rozhašený zvuk. Vole, jich mám několik, já mám 4, jo. Roztroušený, 2 mám v Praze, 1 mám na Krétě. A tady jsem se ještě nepodařil, musím získat další tyva. OK, a poslední poloha potom, to je jako při tom postupu směrem dolů, je na pánvi, čili dole napříště pod pupkem. S tím, že ji můžeme posunovat trošku doprava a to je na pánevní kost pravou a na pánevní kost levou a teda. Končí se to potom tím, že a já teda osobně, každý si můžete to dělat podle svýho snu. Já se potom nakonec vracím na koře nosu, ale s takovou pozicí, že kytara je jako napříč, to znamená v mém případě krtečko je doprava, že jo? A kytra leží prostě tou svrchní, jakoby, tím svrchním vykrojením leží na kořenu nosu a ty její dvě menší bříška, jako ty jsou směrem jakoby doleva doprava do očních jamek, jo? A levá ruka to přidržuje a tím můžu jako tu kytaru jako houpat na nose, jo, a tím dochází k dotyku těch očních jamek, jo, a tam ta vibrace působí speciálně zase přímo do mozku, protože oči jsou orgán, který je velmi silně jaksi propojen s mozkem, tím očním nervem a je blízko mozku, jo. Jedu pravý oko. Vůbec nedejte na to, kdo vám co říká, jo? Nenechte si to hodnotit někým jiným než sami sebou, jo? Je to vaše tělo, jo? Vaše vibrace, rozpouštění vašeho ega. Když je vám to příjemný, kašlete na jakýkoliv hodnocení, jo? Vydávejte se na té experimentální cesty, jo, jdu levý oko, bez toho, abyste
Říkali, ty vole, to je nějaký ujetej, nebo co to zase dělám, ty vole, nebo to je náš styl, nebo tak to bych asi neměl. No, tak to všechno jsou prostě záblesky z toho repertoáru vlastního obrazu sebe sama, anebo nějakých zákazů rodičů a institucí, jo, sourozenců, nebo taková obavy z toho, že nebudete jako v rámci toho, jak byste měli být. Jo. Ta technika dunění, jo. Že ten prst jako čuká a současně brnká. No, když vám to je příjemný, tak prosím. Tak ahoj, končíme naši dnešní výlet. Metodola prima. Můžete se radovat, nebo divit, nebo být spokojení tím, že se vám často ta jakoby prázdná nálada pro probuzení, speciálně když jste ten den předtím nějak intenzivně žil, jako včera jsem napsal dvě velké eseje, jednu o dvou filmech, kde jsem měl Odisa 2001 a Konec dětství od Artura C. Clarka. A uveřejnil jsem ještě přes Movie Maker jednu velkou přednášku, protože bylo zataženo a pršelo mi krásný počasí na tvoření, jo, okna otevřený v pokoji. Dobrý baštění a den předtím byl zase naopak slunce a sportovní celý den normálně v lese a na tenise, u jezera, takže to krásně pasovalo. Teďkon cítím, že jako je tělo i duše maximálně, že jsou vyjádřený. Potřebujete nový začátek, jo? Ten už jsem si připravil tímto tím. Jsem vyhladil ty duševní pole rozpouštěním ega, že jo? Kytaru mám teď zase na čele a na břiše. V té nejjednodušší pozici číslo dvě tady. Teď bude zase to, co miluju po takovémhle duševním pročištění, bude pročištění těla. To znamená, vstanu normálně. Katáč, rýžák, teda velký na podlahu. Pustím studenou sprchu, aby byla úplně ledová. Potom moje nakatáču, vykatáču celý tělo, vydřu ho prostě jako do ruda, jo. Pustím krátce teplou sprchu, abych měl teplý na chodidla. A potom tam vlítnu a vysprchuju přes nohy a přes ruce a přes hrudník a přes hlavu, potom to celý horký tělo ledovkou. Podle toho, jak se cítím, buď to bude konec, anebo dám ještě potom teplou a nakonec ještě jednou tu ledovku. Tududu.
záleží na tom, jestli jsem se večer sprchoval nebo ne, včera jsem se nesprchoval, tak zimě bude ještě teplá, abych se umyl řádně. A potom ta ledovka druhá, potom zase vysušit, jo, profoukat, otevřít okna, zase kartáč, jo, potom naolejovat olivovým olejem, abych byl jako řecký hrdina. To bude pá. Už jsem měl první snídaní, předtím, než jsem začal vám dávat tuto zprávu hudební, tak jsem si dal prostě něco malýho. Páne, kakao je vždycky ráno, takhle před tím brkáním kakao. Páne, doporučuje i Nietzsche, jo. Že máme brzo ráno pít kakao, většinou s banánem a nějakou rozinkovou buchtičkou. Kouknu ven. Jak se změnilo počasí, někdy je opravdu se, často se stává, že začnu je zataženo. A jak potom bardím, tyhle. A nevyprávím teda jako tu metodologii bardění, nebož jako nějaký magický příběhy jo, ze svých cest. Tak příroda prostě se rozechvěje z větry a vzduchy a okno a stromy zatím a mraky se rozechvějou tou krásou, protože my víme, že morfogenické pole duše, který je osvobozený od toho uzlu ega, jo, z čehož právě rozsahujeme, tady, se rozšiřuje bez překážek časem a prostorem. Takže prostě normálně vlítne to do těch dálek, do těch mraků, do těch větrů a sluncí a hvězd a všechny ty víly a krásky a amazonky a tanečnice, čarodejnice a všichni ty rytíři a borci a bojovníci a cestovatelé a hrdinové a tajní mágové, řemeslníci, farmáři, který jsem jako prožil, se na se naplní tím archetypem nového dne. Ukáží se potom v kráse. No to, když to je, tak no má je potom okamžitě těle. Po vykartáčování, olejování, má hned před dům do zahrady a cvičit. Někdy poslouchá k tomu Beatles nebo Beatles, což jsou kapely mýho dětství, že jo, mládí na Gimplu, ještě před Gimplem jsem poslouchal Beatles a Beatles, ty potom bude prostřičky, že jo? A potom bude snídaně číslo dvě. Když jsem měl nějakou přednášku, tak to uveřejňuji potom, že jo? Musí se to stáhnout a podložit nějakým obrazem a dá do toho, no, do movie makeru. No a potom ven kezeru, tyhle, nechám to chroustat, jo, aby se to zpracovávalo. A kezeru kolo, jo, a zase jako podle toho, jaký jeden, jestli jeden řádící, tak se bude jako cvičit se strom a s řekou a větve nasávat a květy a čigong, jo. Koukat na ty nekoneční obzory a přes jezero. Jo, a pracovat, tak si říkáte, a kdy budete pracovat? To už mám za sebou. Máme důchod, tyva. A podařilo se nám udržet si do důchodu mladické řádění právě i pomocí tuto metodu La Prima, kterou užívám takových 15 let. A hlavně taky tím sportovním a se životem. A
A ty tajemství samozřejmě jsem vám už dělal v mnoha přednáškách, že dochází k omlazení buněk všech tkání. Když jsou prostoupeny těmi mladickými, dobrodružnými, romantickými obrazy. A nakonec i obrazy přírody jarní, kde všechno se obnovuje. Takže jsme měli historii, mojí tedy, jak jsem si to sám vizionařil, historie strunných nástrojů a jejich dnešní využití pro iniciaci, jo, na cestě barda, jo, k plnému radostnému životu a k omlazení těla. Jak říkám, to, co si o tom myslí ostatní, to vám říká, to nás vůbec nezajímá. Je to naše cesta, že jo? Vnější události společenské, politické, ekonomické, kulturní nám můžou vlíct někam, jo? To všechno jsou zprostředkované informace, které naše ego baští a jo, maluje si na zeď, jak říkali zenoví mistři, maluje si na zeď starosti, oni říkali, namaluje na zeď tygra a pak ho zděsí, tyjo. Naučte se rozpouštět veškeré starosti vašeho ega, který na vás nakládá superego, čili instituce, media, rodiče, školy, často i kamarádi, kteří to nesnesou, když se vám vede skvěle, kamarádky taky. Pomlouvaj. Ale ty, kteří se radujou, ty vem to za rukou a řekni, hele, pojď, dáme do lesa. Vem si gitáru, já ti něco naučím. A hlavně dějte to pro sebe. Každý den, i když jenom jako třeba Oscar Wilde, anglický spisovatel, napsal knížku, jmenuje se to Deník, The Diary of a Nobody. Deník nikoho, a ten tam měl takový záznam v tom deníku. 21. května did nothing, nedělal nic, jo. 22. května nedělal nic, jo. 23. května stál a posnídal. 24. května nedělal nic, jo. I kdyby to bylo jenom tak, že ráno teda kytaru máte vedle svého bardova lože a zvyknete si ráno mít nějakou tu poznámku do vašeho deníku, jo, třeba krátkou. Jo. Budete se divit, kolikrát, když jako nemáte co vlastně říct, jo, protože to ego vás zašpuntovalo, jo, pořádně do vaší vlastní niternou duši, vaše vlastní tělo. Jo. Když začnete brnkat, tak řeknete třeba hruza děs, tyve. Včera průser, jo, normálně. Začnete popisovat ten průser, jo. Tak najednou řeknete, a co já se s tím budu? To? Jo, ty tóny sami převezmou, ta vibrace těla převezme, protože to vaše ego, jo. I jako materialisticky ten zhluk buněk, jo, který vašem předním laloku mozkovým jak si nese to ego, jo, to je tak minimální, jako, to je tak minimální prostor, jo. Že teda jako se podívejme, že všechny ty kotníky, kolena, stehna, uši, jo, tyhle, žaludky, břicha normálně, a tady kostra veškerá, jo, která může prožívat dlaně, chodidla, jo, nosánky, jo, a tak dále. Uška, že to všechno se může prožívat slast, jo, dotykovou, nebo vibrační, nebo pohybovou, se nechá normálně zakšírovat a zavřít do té klece ega, jo, a pořád se plouží to potom, tyhle, a ten den za nic nestojí, jo. A jakmile ho trošku rozpustíte,
co ti tam ten prstíček hudební, jo? Vibrační do těla, jo? A najednou tyhle tělo se probudí a řekne, seru na to, tyhle, co já se tady budu dělat nějaký problémy. Nikdo tady nemá co kecat, tyhle, ani moje ego, a tělo převezme, jo. A mimochodem velice moudří filozofové to dávno už poznali a prohlásili třeba jako Nietzsche. Friedrich Nietzsche prohlásil, tělo je všechno, jo. Vaše myšlení, vaše cítění, jsou pouze vývary nebo výpary, jo, z těla. Když je tělo na zdraví, tak zdravě myslí a vesele cítí, jo. Tak je to zjednodušený, jo. Ale to tělo je právě přes noc jaksi aspoň trošku odpočinutý, že jo, ne? A čeká, že ho prostě otevřete jako novou krásnou povídku, jo, nějaký nový krásný obraz, jo. La, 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 la. To všechno je v mě nadupaný, samozřejmě všichni jsme prožili krásný i ošklivý věci, ale ty krásný jsou nám příjemnější, že jo, tak je zase rozvibrujeme. Jo, tak končíme, jo. Ahoj. Jdem na to, kucelky. Novej den, živej den, plnej vůní, kytek jarní. Čmeláků, jak vřičej, nožičky mají plný prachu pilovýho, ty členčky taky. A pejskové, smuchaj, čmuchaj, běhaj, jo, po trávě plácaj ušima, tu nad nima má. Ptáci lítaj, pískou, zpívaj kosové a brabčáci se vlikaj. Lesy voní, větve stojí, kmeny teda stojí, větve se roztahuje, všechno je to modrý, zelený, žlutý, slunce plný, opa, na, na, vlny běží modrý, na, na, ta, na, na. My běžíme kolem, la, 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 horký, rozdováděný, ta tam skočíme, budeme, pa, la, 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 la. Zase mladý, nový ohebný, da, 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 ahoj, čekám tam, teda nečekám, jo, ale když se tam objevíte a budete řádit takhle, tak samozřejmě počítejte s tím, že budu řádit s váma. Pa, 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 ahoj.